nahrál, takže teď uvidíme, co ve mně je. Já umřu, aspoň uvidíte, jaká jsem lama. Senoi Spikes. Startovní jídelno 12 minut, musíte být na startu právě teď, nikoliv, ale máte jaký svoji podporu? Já už teď nemůžu, mě už teď bolí strašně, no já se nemohu ani spát, jo. Já nechci. Ahoj, Dušo. Já nechci. Proč všichni hejbou těma nohama? 10, je špatně. 9, 8, 7, na hlas, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Jo! Spousta! A ty bohnice jsou krásné. Ty bo, to jsem přesně nechtěl, proběhnem to já. Ne, bo, musíme zrychlit. Tady to je zdržování strašný. Já vás dokončit to,
Krásný. Ukáž nám svůj medaili. Ale mám tuhle. Mám tuhle medaili. Jo. Já jsem teda si hrábnul na dno. Běh. Tam jsem byl slabý. Ty překážky tam jsem si vždycky odpočíval docela. Že mám něco na šplch, ale že jsem vždycky do načerpal energii, ale běhání. Ty vole, jsem marnej. Ale taky mám. Fish.